Při výběru kartáčku pro dnešní recenzi jsme sahli do inovované řady kartáčků Oral-B Pro, konkrétně pro dva. Ačkoliv kartáček jenom pro jednoho, to se rozumí. A vybrali jsme kartáček 2000N s oscilačně rotační technologií. Co musíme vyzdvihnout hnedka na začátku, tak to je výdrž baterie. Díky Lion baterii se tento kartáček vyšplhá až na 2 týdny čištění dvakrát denně. Oproti starším modelům si tak o týden polepšíte. Standardně můžete vybírat ze všech druhů hlavic Oral-B, ale v balení dostanete pouze jednu, a to typ Cross Action. Chybět nemůže 2minutový časovač rozdělený do půlminutových intervalů a taky senzor tlaku. V případě tohoto modelu je světelný, to znamená, že se červená dioda rozsvítí pokaždé, když na kartáček příliš tlačíte. Kartáček má k dispozici 2 režimy čištění, jeden pro to každodenní čištění a druhý pro masáž dásní. V balení kartáčku dostanete pouze kartáček s jednou hlavicí a klasický nabíjecí stojánek. Kartáček na první pohled působí štíhlým dojmem, je vyroben z plastu kombinovaného s protiskluzovou gumou. Držení v mokrých rukou zlepšuje i vroubkování na zadní straně kartáčku. Velmi dobře viditelné je světlo senzoru tlaku, naopak postrádáme ikony zobrazující, který režim čištění máte zvolený. Co se týká ovládání, tak máme pouze jedno tlačítko, které slouží jak k přepínání režimu, tak k zapínání a vypínání kartáčku. Toto tlačítko se dobře ovládá, pro nabíjení potom slouží ten klasický stojánek, který je poměrně stabilní a má taky přiměřeně dlouhý kabel. Za tohle všechno si od nás kartáček vysloužil 76%. Jednoznačným plusem a posunem u značky Oral-B je použití Lion baterie a taky zvýšení výdrže baterie na 2 týdny. Všechno ostatní zůstává kvalitní jako vždycky, tím myslíme zpracování kartáčku, protiskluzové prvky a i výběr náhradních hlavic. Co se nám naopak příliš nelíbí, tak to jsou chybějící ikony pro zvolené režimy a možná i propracovanější indikátor nabíjení. Tento kartáček je ideální pro osoby, které využijí oba režimy čištění a potřebují větší výdrž baterie.